Akce! Akce! Tak ty jako velitel zájezdu, prostě abys to věděl. No, takže je to akce. jasný. Hele, tak přátelé. A kamarádi. Pavlíku, my pro tebe máme překvapení. Jako sploditele. Máme pro tebe tady přání, já teda můžu ti ho přečíst, nebo si ho přečteš sám? Počkej, jak jste řekli sploditele, mám dělat nějaký detailní závěry. To nemusím. Nestavno, ty jsou nepodstatný. Dobře. Já budu číst nahlas teda. Čti nahlas. Pavle Pavlíčku, chlapče roztomilý, Milí. rozmilý. Podejte mu brejle. Ty vole, mi Ty už umřela to Pavle, baterka. Pavlík. My se na tebe tolik těšili. Jsem 2 fotky a Já na vás To taky. vše Já na vás taky, to tam není, ale Jo. abyste věděli. Teď už máš vše, co jsi přál. Dominika, ženu, celý klan. Malý domča byl plán. Teď bude žít jako král. Přejeme mu hodně zdraví, štěstí, moře lásky. Ať mu rychle rostou lásky. On má po mně. Zatím. Jsi náš velký kamarád a proto ti chceme přát. Co ti ale můžem přát? Všechno krásné ty už máš. Co bys od nás čekat mohl? Budeš koukat na to. Takže Pavle. To je nádherný, tyjo, počkej. No ne. Počkej, tohle je tako dobrý. Na druhé straně ještě lepší. Tak jo, jo. Poznávám, viď? Malý kopka, velký kopka, ano. No, to se vám povedlo teda. A teď tady, abys věděl, co od nás můžeš všech čekat, jako jo? Ježišmarja. Bojíš se? Já se toho, Bojíš se, neboj se. já se toho trošku bojím. Ne, toho se neboj. Jsme tady kamarádi a víme, co ti můžeme dát. Já vám děkuju už dopředu radši, protože uvidíme. Čemu se smět? Vyndej to! Pojď sem, prosím tě. Ale to je spíš moje než To přijde, neboj. No to je tvoje, protože ty má, Dominik má nočník, víš jako. Aha. Pojď sem nějaký detailní záběr, prosím Ale tě. to je jako akce. Já ještě si ale všimněte, že ten nočník